Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude recenze červencovýho Brand Newsboxu. Já už jsem teda všechno ochutnala, kromě jednoho teda, ale tak to vím, jak chutná, takže... takže tak, to byl takhle zase Brand Newsbox. No a začnu teda od začátku. Byl tady Chio Big Pep, nějaký prostě takový ty slaninový klasický bramburky, jak už to začalo vyrábět i Chio. Není to žádná pro mě novinka, ale mám je ráda, vždycky jsem je měla ráda a slupli jsme je s Tomem ještě ten den, pak byly dobrý. Takže to byly super. Pak tady byly kávenky cappuccino s kořicem. Byly, teď si mi z toho vysypaly drobky. No, takže cappuccino s kořicem. Mě tam vadila asi ta chuť z kořice, mě to přišlo takový, nevím, no, takový moc jakože kořeněný tou skořicí, takže to mi moc jako úplně nejelo, ale jako snědla jsem to. Tomovi to taky myslím chutnalo, taťka tady to má rád. Jo, no tak prostě klasický kávenky, zase žádná novinka. No tady vůbec jako mi nepřijde nic jako nějaká moc novinka. Což jako bych očekávala, že by tam třeba mohly být prostě nějaký tady ty nové věci, vyzkoušet něco, ale mám pocit, že tam hlavně furt spoutilo tu sušenky, nevím proč. Jako jo, chutnají, ale nepotřebuji je jíst pořád, protože už i teď je mám jako trošku přejedený. A jo, dál tady je Nordic Ice, jablkové, je to teda alkoholický nápoj, plný chutí čerstvě utrženého zeleného jablka a svěží vůně. To jsme teda s tomem ochutnávali. Je to jakože dobrý, jako pro mě to chutná jak domácí jablčná šťáva, takový sladký, a teď prostě ta chuť toho alkoholu, která mi to trochu vadí, já ten alkohol zase moc jako nejsem, takže tomu by to zase chutnalo. No, jako asi si to svoje příznivce najde. No, vadí teda jako, no, prostě jak, mě by to chutnalo, kdyby to bylo nealkoholický, to by bylo tak dobrý. Ale jo, jako nebylo to špatný. Něco jako Jelcin skoro, něco takového na ten způsob. Pak je tady Hellmann's majonéza na bagety. My kupujeme Hellmannsku pořád, ale ne na bagety, já nevím, jaký je v tom rozdíl, takže tu jsem teda neotvírala, až potřebujeme třeba tam tu. Jo. Proč tomu čuchám? Stejně je tady takhle asi zavřený. No, takže normální majonéza. Takže tady jsem neměla jako co zkoušet, já nevím, jaký je v tom rozdíl, prostě je to normální majonéza, akorát je to prostě v tomhle balení, takže asi hodně na bagety, že se to tam prostě dobře dá. Nevím, nevím, v čem je rozdíl. Pak je tady Penam Fit Den, co to? nějaká vylepšená řada fit chlebu. Ježiš. To teda jako mi vůbec nechutnalo, mě to, nebo jako dalo se to sníst, když na tom něco bylo, ale když jsem to jako ochutnala samotný, jak je to taková divná navinulá chuť, která jako mě fakt jako nechutná. Bylo to takový rozblemclý, nevím, nechutnalo mi to teda. Nic moc teda, tady ty. Přitom jako mě nevadí celozrnný chleba, ale tady to bylo takový divný, nevím, prostě divný, nechutnalo mi to moc. A pak tady byla X-Life krtečková přesní dávka, skleničku tady nemám, asi už je vyhozená. Já jsem to teda ani nedojedla, já jsem měla teda banánovou příchuť, což teda jsem nikdy nejedla a už chápu asi proč, protože mi fakt nechutnala. Nemám ráda tady tu takovou tu umělou chuť banánu, nebo já nevím, prostě to chutné zvrat. Nevím, takový prostě hnusný mi to přijde. A ještě to bylo strašně přeslazený. Takže to mě teda vůbec nechutnalo. No. Jinak já mám přesně dávky tak strašně ráda, kdyby mi tam dali jahodovou nebo tu brosku, tak to úplně s radostí s ním, ale ta banánová byla fakt hnusná. Což je škoda. Pak je tady Lotus Crunchy, je to teda křupavá varianta té pomazánky, ty minulý, co tam byla kdesi. Je výborná, chutná mi asi víc než ta taková ta jemná. Jo, fakt to tam jako křoupe. Jo, takže jsem si zase pochutnávala. A jo, prostě jsem si to jí prostě nejlíp. Krásně to voní, úžasně to chutná, sladoučky, hodně sladký, jako. Já nevím, mě to nechutná ani, že namazený, ale takhle samotný, jako... Prostě na chuť je to strašně dobrý. Takže tu vám určitě doporučuji, ta je suprová. A vydržím ještě dlouho. Pak je tady opět náš oblíbený Lotus.
A tam, že tam jako, já mám pocit, že fakt v každém balení je něco od Lotusu a už mě to moc jako nebaví a nepřijde mi to už nějak moc zajímavý, no. A jo, tady, tak tady byla nějaký takový ty dvě sušenky. Kde to je? Tu, normální klasický sušenky, tady ty lotusácký, dobrý. Co víc říct? Snědeno. Jo, pak je tady Kryt Originál, udělali akorát nový balení, takže strašná změna. Chuť úplně stejná jako ta minulá, místo modrýho obalu je žlutej, ale já mám tady ty sušenky ráda, takže já je teďka mám v kabelce. Když jdu třeba hledat s Tomem kešky, tak jím sušenky a měla jsem je taky na festě. A poslední věc, co tady teda je, je Mixit křupavé mango a physalis. Co to je? Nějaký ovoce. To physalis bylo úplně hrozně hnusný, to jste viděli v rozbalovacím videu, jak to bylo strašně hnusný. Mně se z toho fakt úplně navalilo, jak nic moc, ale tomu by to chutnalo, takže to celý zblajznul, takže jsem to pak aspoň nemusela jíst já. Což jsem byla teda velmi ráda. Jo, není tam ještě něco? Hele, tady je něco ještě rozmačkaný a na podku. Ale jistě teda nehodlám. Fakt mě to nechutnalo, nemám ráda sušený ovoce. Ale svoje příznice si to najde, jelikož to mi to chutnalo, ale přišlo nám to hrozně kyselý, takový, mohlo by to být sladší. Tak, no a tohle teda byl celý brand newsbook za červenec. Jako, všechny ty věci jako byly dobrý. Já nevím, já to vidím skoro jako nejlepší box, nevím proč, i když jsem tady jako o spoustě věcí řekla, že teda jako nic moc, jo, ale mně to přijde jako nejlepší box. Jen teda jako nevím, jestli jako s tou majonézou, když to jako rozhodně to nebylo v ledničce, když to prostě přivezli, že jo. A mělo se to skladovat do 15 stupňů. Jo, a to rozhodně ten den nebylo, to byly zrovna nějaký ty vedra, jo, takže no. No, snad nic není, já pak už jsem hned strčila do ledničky, jako jsem se bála, jako bychom se z toho třeba neposrali. By nás třeba trošku prohnalo. Ale jako, šenky, dobrý, jako taky dobrý, jen to takový potřeb, jako jsou to takový potřepaný věci, ale dobrý, jo. Taky dobrý, docela dobrý, moc dobrý, výborný, majonéza, dobrý. Chvast, tomu moc nehoduju, takže to nic asi pro mě, no. Ale bude se to hodit třeba, nevím, na Velikonoce? Vydržíte v té době, ale tak je to alkohol, tak asi jo. Uvidíme. No, takže tohle byl teda brand newsbox, abych se tady tak době furt nevykecávala. Tak jo, já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!